Tak tohle všecko jsem dneska dostal na Somru, no. Pět baget. Žrádlo pro Adélku, žrádlo pro mě, paní, která má diabetes, ona mi přinesla čokoládu, a tady hromádka drobáků. K tomu dneska Zbyňula dostal. Zbinďa, vole, potunil pěkně rádíko, viď? Kerfuru. Kerfur je opravdu dobrý. Den otevřených dveří Den Kerfuru. otevřených dveří, no. Tak snad to bude fachat líp než za 3 Ečka od Vietnamců. No. A ještě Adelečku, viď? Adelečka moja. Někteří Nechceš třeba svíst, někam někdo nám svíst? třeba. No a naše okupo už je to tady zase o trošku jiný, no. Casa okupa. Baterky jsem dostal, ty asi 40. Tíkerávo. Asi 40. No. Když se natočíme nápis, vole. No. Tady kufřík, viď. A tady si dáváme jídlo, to je naše spižírna. Tady máme polívčičku ze včerejška, uvařenou, výborný vývar. Ňuňo. Ňuňo. Je to prostě ňuňo. Tím to zakončíme dvouminutový videjko.